Jsme Rádio Kiss Jižní Čechy, za námi jsou vánoční svátky a kysáci, jestli jste na tom stejně jako já, tak se asi budete divit, až vlezete zítra na váhu. Já mám 2 kila nahoře, jen to hvízdlo. Čau Martine, jak to máš ty? Servus Jiřino, servus. Dobře, ani se neptej, máš 2 kila, já mám 20, já už jsem strhnul váhu doma, to je peklo je to. No to si děláš ze mě srandu. Hele, kolik příbuzných si objel přes svátky? Jo, příbuzných, no, tak jako toho mužského rodu jako žádnýho, víš, ale víš, jako sestřenky všechny trochu se škubali, no, ale tak objel se, co šlo, víš. Ježišmar. Já jsem potřeboval vědět, jakoby, kde jsi všude byl a co jsi tam všechno snět. Ne, tímhle. Protože já, si teď přijdu, že jsem byl všude a sežral se úplně všechno. Protože to je prostě, já vidím, teď jsem u maminky mojí a ta mi tady ukázala na obrázku šnicl a to víš, okamžik já nohy v pěst, hlavu rudou jako krocan, no hotový, já už prostě nemůžu nic vůbec, to jsou obžerství hadr, hnus fialovej, yes. Teda Martine, musím říct, že ty jsi měl ty svátky asi úplně nejhezčí z nás všech. Jo, já prostě nejsem se nažrát. A jako oni se jiný ty svátky pomalu ani nejsou. Já bych to jako prostě z Vánoc nějak přejmenoval na nějaký jakoby přehrávací svátky, nebo prostě schom po těch obchodákách, to bylo úplně peklo. Já jsem tam přijel do těch vašich Budějovic, ten víkend před těma Vánocema, tam okolo toho velkého obchodáku, tam to vypadalo, kdyby mělo být zítra prostě vůbec, rozumíš? To prostě bylo úplně co rozdíl. Ty lidi opravdu musíme to všechno zežrat, to pojmuli jako. Teď chlast, člověk si jako pivo, tam vyprodáno, ty to všichni pojmou, přežderou se a ještě urvěte mi hlavu, dejte mi tam tristý, že já to všechno vypiju a pak si nekoupíš prostě ani lahváče. A sedíš doma na sucho, teď tu kachnu, a ten řízek kapr nemáš nic spláchnout. No, hrůza jest prostě. V každém případě, jak tě tak poslouchám, tak se sejdeme hned po novém roce v nejbližším fitku. Bereš? Beru, sejde se Sporták v Vltavě, musíme prohledat soupou chrápem, no, to víš toho špeka třeba nějak chodit. Martine, děkuju a do nového roku to trošku kroť, jo? Budu, už teď se jako prase, už to nejde. Měj se, čau. Buď zdrav, měj se, servus. Kiss Jižní Čechy.